Lidi mají předsudky vůči práci realitních makléřů. Často se setkávám s názorem, že máte strach z realitních makléřů, že vás okrademe nebo poškodíme. Nevím jak moje konkurence, ale já podnikám v realitách 9 let a za tu dobu jsem prodal více než 300 nemovitostí a mám za sebou pouze spokojený klienty. Protože jenom spokojený klient mě dokáže dál doporučit, dokáže mi přinést další klienty, další biznis. A pro mě je to jako ohromný závazek. Už jenom to, že podnikám pod svým vlastním jménem Martin Tesárek, tak já si nemůžu dovolit udělat nějakou botu, udělat nějaký podvod nebo někoho poškodit, protože bych poškodil i svoje podnikání. Pokud máte zájem spolupracovat při prodeji vaší nemovitosti s férovým makléřem, zavolejte mi. Moje jméno je Martin Tesárek a moje číslo je 776 252 777.